Just have an hour. No. Co to vidět? V porovnání s druhou rukou. Tadyhle to. Je to vidět. Bude možná zlomená kostka v zápěstí. Pochybuju, že by to bylo naražený, protože s tím nemůžu hýbat do boku, ale... Asi bych se důvěz. Asi bych mohl s tím odjet na chirurgii. A rentgen, aby mi to dali dosáhnout. Moc mám. Jau. A když jsi měl tu nohu, když jsi do ní sekrul tou mačetou, tak si se dovezl až do Berouna. No, protože můžeš chodit, víš, jenom ti to tam teklo. Ale jako horolezectví je méně nebezpečný sport, než jezdění na koni. To je, prý jsem někde četl, že to je ještě nebezpečnější. Tam jsou ty pády. Na druhou stranu, ale pokud spadneš ze skály, tak už se nezvedneš. Ale jo, to se zvedneš, ale když lezeš solo, tak je to ještě nebezpečnější, ale taky jak ty.